Takže ahoj lidi, to vás u pokračování z toho Factory Tycoonu a trošku jsem farmil. A už jsem našel konečně, kde se berou goldy. Měl by být tam lens, no. Takže si to asi teď můžeme dávat do toho do boxu. Tak. Tady jede. Já mám teda v plánu tady postavit tohleto na 48 000, takže Iron Plate. Ale nic s goldem tam není, že jo? Iron Plate, tak dělat. No, takže můžu dělat toto. Pryč. Musíme si tady udělat místo. Tohle už jako mimochodem taky nepotřebuju, takže si to vyberu. A je ten 12, takže ji hodím. Mám 14 000, to nic není jako. Sezmu toto, tady mám 62. Second vezmu, ty tady dám, je to za 500 000. Potřebujeme jako fakt hodně místa. Takže potřebujeme Iron Plate. Tak, ale když mám to 4 miliony, tak když máme Iron, jo, Irony jsou tady. Ale když jsme v těch penězích, tak skupím jeden Iron Advanced. Teďka Copper, Advanced, Copper. Tak. Tady tato, takže tohle máme. Takže už rovnou udělám toto. Dám to tady. Musím z toho udělat plate. Takže uděláme tohle. A plates to musíme udělat, takže iron plates, takhle. Dělám takhle. Máš to jako iron platey, takže tohle už tuto část máme. A teďka musím udělat copper gear. Takže položím advanced copper, hnedka si o 2 bloky. A nebo počkat, nám to hnedka tady. Dělám toto. Tady dělám tohle. Tak. A potřebujeme udělat copper gear. Už děláme tohle. A už jsem v tomhle, takže a je tu furt nejisku, easy. No a teďka uděláme tohle, to už tady máme. To dělá copper geary, že jo? Je to tak? Není. Minutku. Tady musím copper plate. Copper plate. Tak. Ano. Tady dám. Teď tady dám tohle. A 2 malý, tady ty. Tak. A už se to blíží, takže uděláme tohle. Ale no,
No a dáme to sem. Úplně přesně to vychází. Kolik nám to dělá? 48 000. A je to easy. Alebo ne, delítnu. Tohle vymažem. Taky mažem. To taky. A když to už jednou máme. A ok, tak vymažem. Mažem. A to je tak všechno. To má 7 milionů. Takže. Nechci advanced. Ale chci normální a tady taky normální. Takže tady copper mine. Takže copper bude tady. A iron bude tady. A tam zatím ještě dávat nebudu. Potřebujeme, až se tady vyberou tady ty. Wow, udělám tohle. Easy. Dáme. Už tady posouváme tenhle a dáme ho tady. No a je to. Máme těch 7 milionů. Tak uděláme ještě další. Co všechno potřebujeme? Tohle. Tady ten nemusí být zlatý vlastně. A to nevadí. Abo jo. Tady dám tenhle. Jednu tuhle pec, tohleto. Tohle. No a zkusíme to sestavit. Tak, iron mine, boom. Tak tuhle tu tier 1 furnace. Teďka tu zlatou furnejsku. Tak. Teďka ten tier 2 press. Tak. Teďka tady ten tier 1 press. Tak. Tady ten assembler. Rovinka. A teďkon tady ty short pásy. No. A boom. A tohle uděláme takhle. Ještě ať to trošku jako vypadá, to dáme ještě takhle. No. A je to. A jeden vlastně, že zabírá raz, to, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8. To by ještě šel jeden. Advanced nechci, takže Iron Mine. A Copper Mine. Tohle. Easy. Takže Copper. A Iron. Furnace. Tier 2. 1. Tady tier 2. Tier 1 press. Tier 2 press. Assembler, už to znám úplně na spaměť. 2 tady ty. Tak. A 2 tady ty malý. Easy. Mám větší pozemek ještě k tomu. Takže 1, 2, 3krát se nám to vejde. 3, 1, 2, 3. Peníze mizej. Nevadí. Takže 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tak, 1, 2, 3. 1, 2, 3. No a teďka tohle, to nebude 1, 2, 3, to bude 1, 2. No. Takže, vezmeme Copper. Iron, ten je tady. Další Copper. Iron. Abo Iron. Copper. A jít na přeskáčku. A úplně přesně to vyšlo. Takže 1 pec, 2 pec, 3 pec. Tak. Teďka. 1 pres, 2 pres, 3. A furnejsky, jo. Ne, furnejsky, tak. Tier 2. Bum. Teďka dále, teďka ty presy, bum. Ten assembler musím dát na 2. Další. Tak. Teďka tady dám bum. A bum. Tady ty malý ty. Pásy, short pass. No a tady na to už nemám peníze. To je farmička, tady toto. A když zase vezmeme pásy. A dáme tady. Tak, hotovo. A jak to mám tady? Vezmu takhle, ale tam to zase nemám. Tak to trošku vypadá. Jsem nemusel utrácet tolik, ale to mě nevadí.
Tak. A je to. No to už vypadá trošku jako lepší ta farma, že jo. Než tam to, jak jsme viděli, 9000, že jo, jenom za 9500, myslím, za jeden ten gold, 48 000 za gold. No a teď se na farmu na ten další týr. Ok, už mám 7 milionů. Skoro 8 za chvilku. A jdem si koupit další týr. Ok, mám ho. Ok, jestli se vám video líbilo, dejte like, odběr. A možná ve 3 nebo ve 4 vyjde další video. Tak čau.